Když se v lese blíží bouřka, všechny zvířata to poznají. Včas někam zmizí. O to nejde. Ty jsi bohatý. In nomine Patris, et Filii, et Spiritus Sancti. Amen. Heil Hitler! Wir haben nichts gegen Tschechen, solange sie keine Kommunisten oder Juden sind. Otázka stojí, co dělat můžu. Nemůžu dělat vůbec nic! Válka jednou skončí. Nebude trvat věčně. A pak bude dobré, abychom věděli, kdo stál na čí straně. Pane! Heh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